Ani letos na jaře nebude v PVA Expo Praha chybět soubor veletrhů for family. Veletrhy pro celou rodinu od domácích mazlíčků až po seniory se uskuteční od 7. do 10. dubna. Po 5 letech se vrací do souboru veletrhů také téma cestování, je to tak? Ano, je to tak. Veletrh for Travel představí návštěvníkům cestovní kanceláře, které nabízejí zájezdy do zahraničí, ale bude také zaměřen na cestování po České republice, takže se představí třeba veliká expozice Středočeského kraje s nabídkou aktivit právě v rámci této oblasti. Potom budou v rámci Veletrhu for Travel také připraveny různé besedy, promítání s cestovateli, promítání fotografií a různé výstavy cestovatelské. Další z veletrhů bude věnovaný domácím mazlíčkům. Co čeká návštěvníky tady? Tak kromě pejsků a kočiček návštěvníci potkají také morčátka, potkany, potkají králíčky. Po celou dobu veletrhu mohou narazit na minikoníky. Pro domácí mazlíčky je připravená psí móda z Londýna, biojogurty, různé novinky právě z oblasti stravování. A velkým boomem v oblasti domácích mazlíčků je pohřebnictví. Pohřebnictví, co si pod tím můžeme představit? V podstatě to samé jako v oblasti lidí, je to trošku morbidní téma, nicméně pro majitele domácích mazlíčků celkem citlivé a zajímavé, protože právě zvířecí pohřebnictví nabízí jednak kremační služby, druhak právě různé urničky, rakve pro domácí zvířátka, ať už od nějakých drahých po ekologické třeba kartonové. No a co bude připraveno pro děti, rodiče a prarodiče? Tak pro děti je tu veletrh for kids. Letos jsme poprvé navázali spolupráci s Českou obcí Sokolskou, takže se budou nabízet různé aktivity sportovní, aktivity pro trávení volného času, samozřejmě včetně různých ukázek. A pro nastávající rodiče jsou například připraveny novinky z oblasti kočárků s různými odlehčenými konstrukcemi, nové typy autosedaček, oblečení pro nejmenší děti. A právě pro seniory je tu veletrh for senior, kde máme letos připraveny různé workshopy, přednášky a semináře, dílničky šikovných rukou a seniori si můžou vybrat třeba cestování po českých lázních, různé zájezdy právě uspůsobené seniorům a různé pomůcky a doplňky, které potřebují pro svůj aktivní život. To znamená, že na veletrhu si v podstatě vybere úplně každý. Ano, přesně tak, právě tak je veletrh koncipován, aby byl pro celou rodinu od domácího mazlíčka pro babičku a dědu. Nezapomeňte tedy od 7. do 10. dubna veletrh for family v PVA Expo Praha.